ani může byl, to ani nevím, že bylo Dave. A to fakt nevím, kde bude. Že mám Vánoce. O! Odevzdej ty. Sarabi. Ne! Kámo, kdyby mě z***lo. Tebe je lacíku, nic. Já se spasám, ne? 6.11. mám narozeniny, bro, OMG. Let's go! Insane. Drž píčo, že? Klidu, druhá hra. Rozhrávám se. To nebylo moc smart kingu. Ne, ty kok***e! Proč bys neskákal do boxu, ty k***o? Kámo. Ma. Kámo, dobrý, uvědom se, please. Toto nemyslil, bohužel nahrál jsem kovak, no, nejde nic. To co jako bylo? Padni do k***. Jdu na high. Tam fakt někde je to tě. Týpek šel zrovna AFK, a maky. GG, go next. To jak není moje. Co? Čavera. Kámo! Ne, dí***li, takhle neumřu ani za k***o. Takhle neumřu a... Ne, takhle neumírám. Ne, ani za k***o, takhle nechcípnu, to zapomeň. Kámo, tak můžou přestat po ní tři lidi naraz? Kámo, ne, to byl v tom legend m***a. Ježiš, já prostě nechám jedno tam tý k***o, kámo. Se p***o, legend. Třeba refresh nějakou nulu. Chceš nula? Jík. Ještě jednu bych si dal. A někdo stavěl někde? O. Aha. To je tady takové. Ježíš, uvědom se, ty p***a. Rod? Tady z toho hrajš a radši dám si tmhle drž p***u, to vyhrá teď. Jeden kill a mám renegadeku. Cool.
Halo, kde je jako? O, co je tady tak? Full box. Ne, kámo. Já jsem myslel, že jí mám. To už jsem tam nestavil. Kámo, já to určitě mrdu. Ty k***o. Ty p***na. Dobrý. Au. Nebo na. Čuch, ono se prostě z***le. Au, co je? Kámo, to jak jede rychle, stop! God. Potřebuji bloknout ten launchpad. Ježiš, skápte k***a. Nice. Dělej, edit. Ježiši, nice. Fany. Nazdar. Nazdar. Pěkně. Co to vymyslel Kingu? Kde je ten last demon? Ježiš. Kamu mě to neresetuje prostě, to kolečko. Zabugovaná mrtvá vždy. Kouna, díky. Tentokrát byla úspěšná. Co tohle za fight? Streamuješ sprta, aby si bavil lidi, ne pre peniaze. No ale tak díky těm penězím, ty peníze mě motivují a díky nim to můžu dělat dál, že jo? The brain dead. Že jo, až nebudu moc co jíst, tak to bu... Až nebudu moc co jíst, tak to budu muset dělat, vole. Tak teda to, tak už to nebudu moc dělat, že jo? Ten by. Jako už by ale Fonko měl něco dělat jako příští season, jako mě přijde, že už to je docela dead, jakoby. Asi budu muset začít hrát roleplay, že jo. Jak exkusí. Jako když už dosáv vylet říká, že to je nuda. Když tam vždycky jsem řekl, že mě to baví, takže mě to nebaví, tak řekl, že to je fun, tak. Jako jediný, co byla ta baví, dělá challenge. Což nevím, jestli je dobrý nebo... To nevím, jestli je dobrý nebo špatný. Já beru to na první. O, pojebal jsem to. Viděli jste, jak jsem si hezky v klidu namířil na jí hlavu a pak... To je v ryci. Ten je decent.
chapter 3 by to mohla oživit. Jo, ok, jo, super, jo, jo. Jo, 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 ještě něco, jo, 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 jo. To víš, že jo. To je kůra, dobrý, dostal 130. Má flopper, to je p***s. To víš, že jo. Ale reset! Nefunguje reset, nefunguje reset, nefunguje reset. No jo, on se vyhýloval. A to je jedna ve jedna, že je ještě jeden. Nice try.